Nechávám tu něco pod stromečkem. Petříku, běž pro jednu. Vem jeden balíček. Co tam je? No, rozbal to. Budu taky? Ano. Leonek vezme další balíček. No, co tam nechá ten Ježíšek? A rozbaluj to. Tak. No. Matisku, běž si taky. Matisku, vem další balíček. A rozbal to. No. A kdo tam ještě? Eliško, vem balíček ještě. Vem balíček. Eliško. Tady. Tak Vojtík vezme. Tak. A rozbalte to. To je těžké. To je těžké. Tady máme. Takové pohádky. Ale on nech taky rozbalí, co to tam má? Hoď na zem, pak se pozbírám. Ne, to jde pro děti do školky. To přinesu. Kostičky, krtečka, nahrání. A co tady ještě? Taky pohádka. Teda. A co řekneme? Děkujeme Ježíšku. Děkujeme Ježíšku.